Vláda dnes odmítla návrh na trvalý mechanismus přerozdělování uprchlíků. Já chci jenom připomenout, že řada členských států, nejenom Česká republika, tento návrh v minulosti opakovaně odmítla. My také nesouhlasíme s tím, aby se přesouvaly pravomoce v oblasti udělování azylu na unijní úroveň. Jsme přesvědčeni o tom, že prioritou by tedy měla být ochrana vnější hranice Evropské unie, zachování schengenského prostoru, měla by být zefektivněna a lépe koordinována návratová politika v rámci Evropské unie. Je samozřejmě potřeba pokračovat v pomoci státům, které čelí největším migračním tlakům, a je potřeba, abychom reagovali na současný vývoj v oblasti migrace. Pokud jde o tu pozici české vlády, my v těch jednáních, která jsou před námi, budeme trvat na tom, aby nebyl zřízen žádný trvalý povinný mechanismus pro přerozdělování uprchlíků, a budeme trvat na tom, aby to zásadní rozhodování, pokud jde o přistěhovaleckou politiku, aby zůstávalo na úrovni jednotlivých vlád, jednotlivých členských států Evropské unie. Myslíme si, že by to měla být vláda členské země, že by to měla být vláda České republiky, která bude mít konečné slovo v oblasti migrační přistěhovalecké politiky a bude moci v této oblasti zohlednit jak sociální, tak ekonomickou, tak bezpečnostní situaci.